Čau, já jsem Eliška a nemám rád muzikály. A teď jsem se probudil a teďka se koupu. Ale v jednom muzikálu hraju a je to Lucie, protože na tý jsem vyrůstal. A to je vlastně důvod, proč to hraju. A je to muzikál trošku jiný, protože tam i zpívám. A já jsem zpívat nechtěl, ale Michal Dvořák říkal, že když to zpívá Kodym, tak to můžu zpívat i já. Takže se přijďte podívat. Lucie a hrajeme to v Karlíně. A je to... Jo, nebo, ne, jo, to se nebojte, to není jako... Toto, to je jako... Tohle. Jo, a tu koupelnu, já to rekonstruuju, jo, takže... To pak bude vypadat úplně jinak. Tak zdar teda. Tak, čau.